Přednádražní prostor v Havířově rozhodně patří u nás k těm hezčím a brzy bude mít také interiér nádražní haly důstojnou reprezentativní tvář. V současné době stavba finišuje, máme zhruba 90% hotových, lezeckou stěnu, vlastně hřiště pro budoucí volejbal, badminton, bowling, dokončuje se kuchyně, navážíme vlastně nábytek a realizují se už poslední závěrečné práce. Co se týče vlastně dokončení, tak poslední teďka, co bude probíhat za práce, tak bude vlastně úklid, lajnování hřiště, montáž polepů na okna a dveře. A tím je vlastně už pomalu stavba dokončena, pak bude následovat kolaudační řízení. A termín zhruba pořád držíme, bude se jednat vlastně o to září, konec srpna, začátek září. Stavba na to, jakém je, jakou budovu se jedná a o rozsah prací, myslím, že byla velice kvalitně zpracována. Investor i dozor, všichni nápomocně vlastně spolupracují, aby jsme dokončili zdárně tento projekt a mohli ho předat vlastně městu Havířovu. V době našeho natáčení tady právě probíhala vykládka nějakého materiálu. Momentálně to je právě koordinace s městem Havířova, který si zajišťuje subdodávkou lyžařské trenažery. Trenažery se budou nacházet za lezeckou stěnou ve druhém patře. Přístup bude vlastně z bowlingu a restaurace. I když v nádražní hale probíhají finální dokončovací práce, přece jen jich do konečné podoby interiéru zbývá ještě dost. Ostatně, nechme se celkovým vzhledem překvapit.